Zajímáte se o kulturistiku a bodybuilding? Tak to vás pravděpodobně bude zajímat novinka, pomocí níž můžete měřit růst svalové hmoty v reálném čase. Jde o wearable zařízení XL Flex, vyvíjené texaským startupem Visual Gains. Tento speciální přístroj má motivovat kulturisty k lepším výkonům. Zařízení připomíná hodinky, které je možné si připnout přes biceps, triceps, předloktí nebo stehno. Zatímco člověk posiluje, senzor v zařízení odolném proti potu nepřetržitě měří měnící se obvod svalů. Můžete si zvolit ze dvou měrných jednotek. Konkrétně jde o palce nebo centimetry. Ty se zobrazují na integrovaném LCD displeji. Pomocí Bluetooth se poté přenášejí do chytrého telefonu. Zařízení je přitom kompatibilní jak s operačním systémem iOS, tak i s Androidem. Aplikace má více funkcí. Nemusíte si tak měřit pouze růst svalů v reálném čase. Můžete si i nastavit své cíle pro velikost obvodu svých svalů. Ve chvíli, kdy stanovené cíle splníte, tak dostanete upozornění. Souběžně je možné používat více zařízení najednou. Aplikace je totiž rozpozná. Je zapotřebí poznamenat, že XL Flex je určený pro pokročilejší kulturisty. Minimální požadovaný obvod paže je totiž 30,5 cm. Maximálně pak můžete dosáhnout obvodu 63,5 cm. Toto zajímavé zařízení vybírá v současné době peníze na crowdfundingovém portálu Kickstarter. Pokud přispějete $135, tak získáte jedno zařízení. Maloobchodní cena má přitom odpovídat $289. Michal Kvapil, Týpka.cz.